Vítám vás z našeho seriálu Zapaříme a je to u hry Hero War Medieval Warfare a já si zahraju za lučišníka, vidíte? A vemu si tyhle... Já už jsem to vysvětloval, nahrával jsem to jednou. Hraju to úplně poprvé, ještě jsem si nezahrál, protože jsem měl teď asi 20 minut problém se někam připojit. Každopádně to ještě teda pořádku. A budu muset trošku poštelovat ruky, protože... Tak. Doufám, že by s tím nebude teďka problém. A připojím se... Ne. Kde budu mít respawn? To by mě zajímalo ze všeho nejvíc teď. Tak, dal jsem join game a nespawnuju se. Co je tohle zač? Jo, aha. Už to chápu, už vím proč. Vidíte, bude to velice zajímavá bitva. Když zemřu, musím počkat na ostatní, což je velice zajímavý. Jsou tady ještě dva vynikající, podívejte, jsem lučišník. A koukám, že jsem asi sám. Ty vole, jsem dostal šípem. No tak střílej. Ježi, mám zase mu svýho. Jau, někdo mi plácnul. Rychle pryč odsaď. Víte, jako lučišník stojím za nic. Že by se vyhráli? To se divím teda, jako lučišník jsem úplně stojím za prd. Každopádně já si myslím, že se to naučím, ale bude to chvíli trvat, protože každý nějak začíná. Jau! Ty hajzle! Do hlavy ti dám. Tak jdeme, snad to bude lepší. Dostal šípem do ramene. Dal jsem mu šípem, pěkně teďka. Pojď ochu. A je tamhle lučišník. No, co se stalo? Dostal jsem šípem do hlavy, nebo co se stalo vůbec nevím. Každopádně mě hezky pěkně zabili. A je po něm, viděli jste? Pěkně to schytal. Jak pak se přepínají, kluci? Já nechci koukat na jednoho. Ty, on má kuša štít, tyjo, to je dobrý. To bych taky chtěl. To je nějaký lovec těch, lovec lučišníků, jak tak na něj koukám. Tyjo, dobře ho dostal, viděli jste. Vypadá to, že tohle kolo prohrajem. Ani není se čemu divit, protože jsem zemřel, já nejlepší lučišník na světě. To ani jinak nejde. Ty ho pěkně okuchaj. On si zabil svýho.
Tak jsem na tom skorem zatím velice bídně, 0-1. Kolem, že se to zlepší. Mám kudlu, vidíte to? Můžu klidně kuchat. Ježíš, promiň! Vstřel jsem svýho do hlavy. Kde jsou ty lučišníci jejich? Dobře, ono trefil do zad. Střel ti je do zad, ty parchante. Do štítu, jo. Cože, on je rychlejší než já. Aha, to jsem nevěděl, že jsou takhle rychlí. Ten mě pěkně vykuchnul ze zádu, to vám povím. No, moje skóre se zatím jako je strašný. Co vám budu povídat. Připadám si, jako kdyby mě zmasakrovali. Kdo pak je Vinko? Aha, on má 1:6. No, tak jako můžeme mu dát jes, ale já ještě zatím nevím o důvodu, proč bych mu měl dát jes. Chcípněte. Doufám, že se naučím s tím lukem střílet líp. No, proč? Vůbec neumím, vidíte, vůbec to neumím. Úplně blbej. Vůbec vidíte, pomalu ani nerozeznám, kdo je můj. Já se úplně... Si připadám jak ocas. Víš, proč nabíjí znova? Já jsem mu neřekl, aby nabíjel. My se tady perou naši mezi sebou. No tak to jo. Zase nabil, zase mi to nabilo automaticky. Ty, já ho zabil, jo! No to je kravina. Ještě ze mě bude super lučišník. Ty, já ho zabil! Tu vidíte ty šípy, to snad nestřelili sem.
Vypadá to, že jsme tady to kolo zase vyhráli. No, nabí. Tamhle ještě jeden. Aha, tak střelím ti do štítu, pojď. To ten tam běhá, pojď si pro ní. To je, trefil jsem svýho. Jsme to nějak zase rychle vyhráli, to je nějaký moc divný. Je nějaký moc podezřelý. Oni se stáhli z... Je, to je můj. A trefil jsem tě do nohy. Pojď, pojď, pojď. Vypar, chante. Viděli jste to? Nevypadalo to dost špatně. Tak, ještě poslední kolo. A to bylo taková zkouška. Ale prdlaj, chci hrát. Ty jo, sejmul! No tak to, čumím teda. A tamhle běží, podívejte. Teď je to docela vyrovnaný, tak doufám, že neprohraju. Je, on ještě podříznul náš. To je vůl. Ale tak aspoň je sranda. No, musím se naučit líp střílet, to bude asi určitě ono. Archer, archer, archer. Kde pak máme našeho posledního? A tady stojí. Ty jak dostal do hlavy. To bylo pěkný. Se mi líbilo, velice se mi to líbilo. Takový buk. Tyjo, zapalnej šíp. Pěkně jsem mu trefil. A tamhle jsou lučišníci.
Couvni trochu! A tě můžu podpořit. Do prdele. S tím lukem pořád ještě neumím pořádně, ale vyhráli jsme. Což je důležitější, takže se mějte a doufám, že se budete těšit s dalším dílem. Takže zdar.